Maria, pano, co on vodní milost pána si chce? To, co vy si myslíte, to jistě ne. Fuj. Prosím, posaďte se, ano? Tak a teď laskavě přehoďte tak volně nohu přes nohu. Výborně. Okamžik. Tak. Výborně. Ještě. Sakra, Lejlo, nechaj si to! Dítě moje! Braň svou čest, kousej, škrabej, křič! On mě tříská do kolena, mami! Jo, ale patelární reflexy slečný dcery jsou v tom pořádku, jistě. Jo, a co si vlastně přejete? Odpustěj. Já myslela, že s ní mají nějaký vážný úmysly. Doma jste spokojena? Vy se přede mnou stydíte, ne? No tak mě povězte, co byste si například přála, ale něco krásného. Žlutý střevíce s velikýma přaskama. Žlutý střevíce s přaskama, to je životní sen. No ale co byste si přála jiného, ale řekněte něco velkého, víte? Koně. To už je lepší. Na proč? No, jednak je velký, no a jinak na rajtování. No, rajtování je velmi zdravý sport. No a řekněte mi, co byste tomu řekla, kdybych já vám skutečně koně dal. Že se tak honěj. Jak, co prosím? Ach, tak správně, ano. No a co byste tomu řekla, kdybych vám dal koně, dal bych vám jezdecké šaty, bydlela byste u mě na zámku, no, tak co, líbilo by se vám to? Vy mě nevěříte, co? Jo, až naprší. No a co, kdybych vás vzal k sobě do služby? Snad mě ke kravám! A. Tak čemu? K jednomu oslovi. Ježíšku, osloj! To bude krásný! Já mu budu fixovat kopita, jo? Ne, to už obstará sluha. Vy se zatím musíte vzdělávat, abych si vás vážil. Budete se učit správně, spisovně se vyjadřovat, jo. Mluvit francouzsky, hrát na klavír, hrát tenis, tančit, jezdit na koně a tak dále a tak dále. No? Jo, všecko. A budu si moc toho osla taky osedlat? No, časem. A je ten osel veliký? No, skoro tak velký jako vy. Tak velký jako vy? Ne, to já jsem zas větší.